Tak ahoj, jsem zase zpátky a jsem tu proto, že spousta vás se bojí jít do projektů s bitcoinama. Přitom těchto projektů přibývá a bitcoin je velice oblíbená internetová měna. Navíc už je v Praze výběrní bankomat. Pokud vybíráte v bitcoinech do 25 tisíc, není k tomu potřebná vaše identifikace. Takže z těchto projektů stáhnete vlastně ty peníze na svůj wallet a v Praze v bankomatu si vyberete 24 tisíc. Nikdo neví, že jste si vybrali peníze a vy jste spokojený a koupíte si kafe a rohlík. Základní jednotka, na kterou se dělí bitcoin, je 1 bit. A protože týpek, který ho vymyslel, se jmenoval Satoshi Nakamoto, tak tenhle ten 1 bit rozdělili ještě na 100 dílků a jeden ten dílek se jmenuje 1 Satoshi. Tato jednotka Satoshi se hodně používá, tady vidíte převodní poměry mezi Satoshi a Bitcoinem, takže vidíte, že 1 bit, 1 mikrobitcoin je vlastně 100 Satoshi, 1 milibitcoin, to se používá taky, je 100 000 Satoshi a 1 centibitcoin neboli bitcent je 1 milion Satoshi. Takže tohle je základ, jak se bitcoin dělí. Hodnota toho bitcoinu v současné době je, jak tady vidíte, $289. Ta hodnota je značně proměnlivá a ten bitcoin docela reaguje na nějaký krizový situace ve světě. Zrovna teďka, jak vznikla ta situace kolem Řecka, tak ten bitcoin jde výrazně nahoru, protože lidi ho berou jako jistotu a během týdne vylezl z nějakých 5600, 5800 za 1 bitcoin na současných 7000, což je dost výrazný skok v průběhu týdne. Jinak podle analytiků nějaká reálná hodnota jednoho bitcoinu je někde kolem 30 000, takže vidíte, že tato cena je ještě dost podhodnocená, jsme tak někde na čtvrtině reální ceny. Ale to je současná cena, za kterou se bitcoin obchoduje. Dá se samozřejmě spekulovat na vývoj ceny bitcoinu a vydělávat na tom nemalý peníze. Takže tolik v krátkosti, co je bitcoin. K tomu, abyste s ním mohli obchodovat, potřebujete wallet. Máme několik druhů walletů, jsou online, jsou wallety, které máte na svém PC, v mobilu a potom jsou hardwareové wallety. Úplně pro ten základ, co budete začínat, vám doporučuji wallet na blockchainu, anebo si stáhněte Multibit, to je další wallet, najdete to ve videích na mém kanálu, si stáhněte do počítače, ale ten wallet na tom blockchainu, pokud je dobře zabezpečený, ještě jednou opakuju, dobře zabezpečený, tak vlastně není šance, aby vám ho někdo sebral. Přesto taky doporučuji zálohovat si ho na Dropboxu, je to tam zdarma a je to bezpečnější. Takže chcete začínat s Bitcoinem, tak najdete na stránku Blockchain Info. A to je stránka, kde vidíte veškeré probíhající transakce na celém světě bitcoinový. Tady vidíte, jaký aktuálně probíhají bitcoinové transakce. Tady v tomto políčku si najdete jakýkoliv wallet, uvidíte jeho historii, kam šly peníze, prostě a tak dále, buď to podle adresy walletu nebo podle hashe. Takže když jste na stránce Blockchain Info, najedete tady na wallet a začít založit novou peněženku. Tady zadáte e-mail, nejlepší je nějaký Gmail nebo něco podobného. Tady zadáte heslo, potvrdíte heslo, budete pokračovat podle instrukcí. Jakmile budete mít ten účet, tak myslete na svoje bezpečí a dobře si ho zabezpečte, nejlépe Google autentizátorem. Podíváme se, jak to vypadá v tom účtu. Tady máte hash, nebo tam může být přezdívka, a dole zadáváte heslo, plus tam budete mít ještě jedno políčko a to je vlastně ten autentizátor. Tady vám to ukážu, prostě tady zadáte ten svůj alias anebo ten hash, sem zadáte vaše heslo a tady zadáte kód z toho autentizátoru. Je jedinečný, máte ho jenom vy, obnovuje si každých 30 vteřin, takže není možný,
aby vám ho někdo sebral. Musel by vám sebrat mobil, na kterým máte tu aplikaci. Jo, a dáte Open Wallet. My se vrátíme zpátky tady do účtu, tady vidíte transakce totální, které byly na tom účtu, tady se můžete podívat, jaký vlastně byly, jaký tady proběhly transakce, odkud to přišlo na tu vaši peněženku, tady vidíte konfirmace. Většinou je transakce přijatá třeba v nějakých systémech nebo platformách, když má 3 potvrzení, někdy i 4. Výjimečně po jedné konfirmaci je potvrzená ta transakce. Tady můžete posílat, dostat a kde pak my máme zabezpečení, podíváme se na Home, Send Money a tady máme nastavení účtu. Tady vidíte tu zálohu, jo? Buď to si to stáhnete, ale to není moc bezpečný, protože si to stáhnete do svého počítače, který vám může někdo hacknout, takže je to lepší na ten Dropbox. E-mail vám taky někdo může hacknout. V nastavení účtu, když tam najedete, musíte potvrdit, že tam jsou citlivý data. Tady musíte hodit ten hlavní heslo a to já už... Takže tady v tomhletom demo mě to nepustí. Jo, takže tam si nastavíte dvoufázovou autorizaci a nastavíte si tam ten 2FA token. Ale nastavíte si to až poté, co si ho stáhnete do mobilu. Pro mobily s Androidem je to v Google Play, v tom obchodě, jmenuje se to Google Authenticator a vypadá to asi takhle. Tadyhle vidíte ten kód, tady vidíte pro jakou síť to je a tady vidíte číslo toho kódu, který se mění každých 30 vteřin. Jo, takže prostě není možný to nějakým způsobem vysledovat. A vlastně tohleto si stáhnete do svýho mobilu a potom, když budete v tom walletu nastavení účtu, dvoufázový ověření, tak vlastně vám tam vyjede QR kód, který sejmete pomocí mobilu samozřejmě a zbytek už se vám tam nastaví sám. Tím pádem máte důkladně zabezpečený wallet na blockchainu. Samozřejmě si ho zazálohujete a jste v pohodě. Takže už víte o bitcoinech, co to je a jak se to dělí. Máte peněženku, kde můžete ty bitcoiny přijímat. No a teď už zbývá jenom vybrat nějaký projekt, kde vlastně ty bitcoiny získáte. Ještě k tomu vybírání, zmínil jsem se o tom automatu v Praze, ale pokud máte účet u FIO-banky, M-banky, Česká spořitelna, FIO-banka a ČSOB, tak já osobně obchoduju přes portál SimpleCoin, to znamená, že vy někde vyděláte nějaký bitcoiny, třeba jeden bitcoin, budete ho chtít prodat, tak tady zadáte e-mail, tady zadáte číslo účtu u své banky a kód samozřejmě, musí to být jedna z těch 4. Tady kliknete na tohleto, přijde vám e-mail, kde najdete instrukce, jak pokračovat dál, kam poslat ten jeden bitcoin a oni vám obratem na ten účet pošlou peníze. To samé platí i pro nákup, kdybyste chtěli začínat s nějakým investičním programem a budete k tomu potřebovat bitcoiny, tak vlastně tady zadáte buď to v bitcoinech, anebo v korunách, kolik těch bitcoinů chcete, dáte sem e-mail a sem vložíte adresu toho walletu, co jste si zřídili. A vlastně zase na e-mail vám přijde potvrzení o této žádosti s tím, že tam budou instrukce, jak máte pokračovat dál. No a to je k tomu, jak pracovat s Bitcoinem, asi všechno. Vidíte, že je to strašně jednoduchý. Navíc ty transakce jsou v celku rychlý, to je třeba do hodinky, je to anonymní. Umíte si už teďka teda založit ten wallet, umíte si ty bitcoiny, který vyděláte, vybrat a teď už si jenom musíte najít projekt, nad kterým ty bitcoiny vyděláte. Já sám používám několik investičních programů do bitcoinu, to znamená investujete a potom sbíráte ovoce své
práce, ale občas se bavím i faucetíkama, třeba tenhle ten je hodně vtipný, tady sice snížili odměny, ale zase tak moc mě to nepálí, přesto jsou docela slušný. Vlastně vyberete si tady nějaký kopáče a ten vám nakope nějaký ty satoshi jednou za 20 minut, opíšete kapču a dostanete bitcoiníky zadarmo. Jo, takže pokud chcete bitcoiny zdarma, najděte si faucety, na mém kanále tam taky tuším nějaký najdete a vlastně za tohle nic neplatíte, jediné, co pro to musíte udělat jednou za čas, obsat kapča. A registrace do těch faucetů většinou bývá tak, že tam zadáte pouze tu adresu walletu, i když tady u toho je to zrovna e-mail a heslo u tohohletoho walletu, u tohohletoho faucetu. Jo, ale u jiných je to prostě jenom adresa té bitcoinové peněženky neboli walletu. No a zatímco si tady povídáme, tak jste viděli, že před chvílí tam bylo 24, teď je tam 7, takže ten kurz bitcoinu neustále lítá. Krásný je, že lítá kolem 7000, takže pokud jste bitcoin před měsícem nakoupili, i kdyby to bylo za 6000, tak dneska ho prodáte za 7000, no a vlastně máte krásný zisk. Tak jo, tohle to je všechno k těm základům s bitcoinem, opravdu se toho nebojte. Já to používám, protože je to rychlý, opravdu po těch 3 konfirmacích, které proběhnou do půl hodinky, do hodinky, jsou vlastně ty peníze někde připsané, kde si přejete, pracuje to 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, ne jako banky. A je to opravdu hodně jednoduchý. A přibývá těch platform, které ty bitcoiny přibírají jako platební systém, takže a bude jich přibývat, bude jich ještě víc, takže fakt se toho nebojte a můžu to jenom vřele doporučit. Doufám, že tohleto video vám k tomu trošku pomůže k těm rozjezdům. No a kdybyste měli nějaké otázky, klidně se ptejte a zase někdy naslyšenou.